spojení Radegastu s hokejem je symbolické, protože Radegast je tým od své první várky, kdy uvařil pan Jaromír Franco tu první várku, udělal to hořké pivo, které je skoro nejhorší v České republice, tak je to spojení s hokejem, které je symbolické, protože hokej a Radegast je pro silné a odolné chlapy. Tak je to pěkná akce, parádní, já jsem se užil a takové říkám zpestření jakoby v tom hokejovém zhonu teďka, co ta nálada zatím teďka není moc dobrá, takže trošku zpestření a ne, bylo jako perfektní akce.